Takže já vás zdravím u nového videa na hru Warcraft 3. A jsem tu s Lolem. Teď máš začít mluvit. Ne. Nehodlám. Neodstoupím, nebo jak se to říká. Dobrý, zapínej. Neabdikuju. Neodstoupím. Jdeme. Dobře. Tady začnu říct říkat něco jiného. Nic, ale jakož sice, ale ty o tom příběhu víš úplně nic, Vím, takže... A nevíš secrety, tak ty budu brát já. Jo, prosím tě, musíš teď vybrat, napiš čárka uprostřed, new, jo, já to napíšu sem. Tohle prosím, aby nám to začalo tu kampaň, protože jsme tady poprvé. Je to pomlčka, vole. To je jedno, čárka uprostřed. Jo a až budeme tam psát kódy, tak jako, že jak budeme mít ty věci, tak budeme stopovat to video. Artas. Buď vítán, princi Artasi. Titulky budou v angličtině. Jsme nesmírně poctěni tvojí návštěvou. Zanech těch formalit, Atere. Zatím nejsem žádný král. Rád tě vidím. Já tebe taky, příteli. Opravdu jsem rád, že mi král Terenas poslal na pomoc zrovna tebe. Otec si ještě pořád myslí, že od tebe mohu získat nějaké zkušenosti a naučím se trpělivosti. No, brát mu to nebudeme. Myslet si může, co chce, ne? Půjdeme rovnou k věci. Zvědové nám potvrdili, že někde za dalším hřebenem se usadili orkové. Toho jsem se obával. A bude hůř. Připravují totiž útok na nedalekou vesnici Stormbrand. Co já vím, tak je tahle vesnice naprosto bezbranná. Musím okamžitě základnu orků napadnout. Zvládneš zatím sám do bránu Stormbrandu, spíš vesnici dojít za mnou k táboru orků. Buď opatrný, Artasi. Trochu se tam rozbilo audio. Jsi poslední spásou. Jo. Hrozí tu něco? Koho máš ty? Skvělý plán. Dlo. Za čest a slávu. Jo, počkej, ty jsi za toho malýho. Buď zdrav, cizinče. To nebudeš mluvit? Světlo mi dává sílu. Jo, takhle, já jsem měl tady mikrát kolika cén. No, já jsem ten žlutej. Ten s těma křidílkama. Za čest a slávu. Matýho mě, pojď tudy. Tady mám výračený secret. Dobře. Za čest a slávu. Tam jsou starý věci, máme dva inventáře, takže to všichni pobereme lidí. Tady jsou dva vojáci zdarma. Za čest a slávu. Pomůžeme bránit Lorderon. Lorderon. Jdeme, chlapi. Chlapi. Chopte se mečů. Každý jednoho rovným dílem. Předám jednotky. Tě můžeš taky ovládat, protože tady je nepotřebuji legit. Ty můžeš tady ty jednotky, co tady mám, můžeš používat taky. Ano, náhodou. Má víra ve Já můžeš si mezi nimi překlikávat. Tak, máme první test. Snažně prosím, jste mojí jedinou nadějí. Skupina gnolů unesla mého malého Timmyho. A odvedla ho do svého úkrytu v lese. Jo, toho. Prosím, zpět domů. Jedna věc. Tečkem, myslím, že to je to. Když se namíříš na ten tvůj první spell, tak když na ní namíříš, tak tam je něco žlutýho. Takže jo, jedno to písmenko. No. Je žlutý. No to znamená, když klikneš to písmenko, máš se klikovej na něm, tak to. Tak si to rovnou vybereš. Zachraňme Timmyho. Timmyho, kterýho je zachránění vlastně úplně k něčemu, viď? Ne, no není. Já to děláme. Tady máme léčivý lektvar třeba hnedka. Ne, ale lorově on stejně. Ano. No on Timmy jako kdyby je jediný undead, co není zlej. Dostaňte mě odsud. Já chci domů. Já mu pomůžu. Tak mu pomož. Naštěstí nás to teleportuje. Tisíceré díky. Mám tu pro tebe odměnu. Což tank spíš, takže si to... Aha, proč jsem to vzal já? Jo, ty jsi to vzal za moji postavu, jo, pozor na tohle. Jo, aha. Tak si naměř jenom vem si ty vojáky. Jakože jenom ty dolní a dej co to do jedna. A teďka, když se klikneš na jakýkoliv jednoho vojáka, tak zmáčí jedničku. Jako nahoře, ne jako na bedu. Jo.
Takže si to můžeš mít označený všechny, kromě mýho velitele. A můžeš si s nimi normálně chodit. Jo, cool. Já ti budu spíš nechávat jednotky, abych si to vyzkoušel, protože já už. Můžeš takové označit všechny jednotky samozřejmě. To, co teda je jedničkou. Musíš to označit všechny najednou? Co je potřeba? To nejde. Samozřejmě. To nejde? Ne, nejde. Aha, takže ty můžeš ovládat jenom svůj oddíl nebo Jenom můj půlku. oddíl. Aha, tak to nemá cenu, tak to no. Tak to si ovládej sám. Jo, já jsem brát. Jo, tak mi odeš tak dílně toho dole vepředu. Ten úplně vepředu. Tady ten. Dílně mi ho, prosím. To se dělá jak? Ten tvůj jediný spell, co máš. Světlo mi dáváš. Na hlavním charakteru. Ne, to je heal. No, to je heal, no. Hodí mě tady tohle, který je u tebe. Jo, aha. Klikneš, ano, přesně takhle. Buď tím téčkem, nebo myslím, že to máš na téčku. Jo, je to na téčku. Ale klikneš šelem tlačítkem. Je to dost. Jeden secret si uděláme. Warcraftu. Ale zas tak až jiný ne. Tady je jeden secret, když půjdeme nahoru, tak když půjdeš, nechoď úplně nahoru, měl bys mi ten secret ukázat. Tam vezve cápek, zachraňte nás. Má vykřičník a jmenuje se Benedikt. Skvělý. Ty si řekneš, počkej, není nic, neútočí. No, neútočí. Všechno, chlapi. Hlavně cennosti. Jo. Za mého otce krále. Já pozor, ať žádnej neumře hlavně teďka, ještě začátku. Ale jsou to freak spečka. Jo, tady musíme. Jestli máš manu, tak bych poprosil o od těch mých malých jednotek zase. Mohu dostavit docela přes prdel. Jo. Léčebný svitek. Počkej, tak já použiju léčebný svitek. A hývnám se všichni. Dobrý. Skvělý plán. Já jsem to tady, to je takový jako secret. Jako, to, že Arthas v cutscéně řek. Jo, pojď zabít rychle toho červenýho. Zrazíme jim hřebínky stejně jako každému jinému. Arthas řekl, že farmáři jsou bezbraní. Co zabije vlastně Arthase. Ne, kurva. Zastavit ho. Ne. Jsme pak nemuseli do toho kempu, víš, když ho zabijeme teďka, tak nemusíme do toho kempu zadívat. Trochu jako... No. No, už máme tady všechny. Už je tu máme všechny, tak jako... Tak dostanou kladivem. A já bouchám štítem za docela dost velký damage, který musíš tenhle couvnout. Já ho tady nechám, ať se healne hlavně, když se vrátíme. Jo, a nemusíš přímo klikat, když to je na ty postavy, stačí klikat na ty obrázky v tom. Jo, to mi taky došlo. Ono, to je jeden z důvodů, proč jsem nechtěl zabíjet hnedka tam, protože tady nám možná jedný umře. Já jsem dvojka, co mám ty schopnosti? Bonusový damage. Já dělám auru s bonusovým damage, nebo to je? Ne, to já to musím. Já mám takový tabard. Já nevím vůbec ty schopnosti toho mýho, když jsem to jako nikdy nehrál. Ježiš, máš lektvar manu. Za mého otce krále. Jo, a ty jelikož máš o dvojku, ty už si zabublenou, tak nic. Jsem svatený, budu upřímnej. Tady, vem tu knížku. A nesmí, protože on ti dá straničku a ten zápek nahoře. Jo. Jo, já se nedivím. Ono, já jsem ti neřekl, jo, ty, ale Arthas je heal a buff, ta třetí schopnost je buff armor. Pro všechny jednotky v okolí. Jo. Což dává smysl, že? Je to paladin. Děkuji vám za pomoc. Vezměte si prosím tento předmět. Aha, plavec moci, tak to je nový. Zvyšuje sílu o 1. No jasně, takže to je jako ta knížka, akorát item. Zachraňte nás! Dá se zachránit, tenhle cápek se dá zachránit, je takový obchodem. Počkat, koho můžu buffnout, jako takhle buffu? Ne, já fakt buffnu takhle ženy okolní jednotky tím tabartem. Cool. Máme 40%, 14% větší damage. No jako, většinou méně. Dobrý. Sílu... Pozor, orci jsou tady strašně buffují. No. Teďka v téhle části. No já mám oba úplně mrtví, takže je nechám tady, jestli ty hádám, že nemáš manu. Nemáš, no. Tak neplýtvej potion. Tak je necháme umřít. Brusna. Počkej, já tu nechám, oni se vyhývou trochu, tady ty ignoruj, oni tady projedou jenom, tady toho jediného musíme zabít.
Jen tak ty villageři se dají zachránit. No jako... Rozkazy? Určitě, pane. Ale nezapomeň, že my jsme dva herové, takže ono to je trošku rebuffnutý, aby... Aby měli životy, no. No, oni jsou orkové takové OP vždycky, akorát tam méně jednotek. Co je potřeba? Počkej, teď já si musím vzpomenout, tady myslím, že jít nemusíme, Samozřejmě. ne, tady jít nemusíme. Světlo mi dává sílu. Skvělý. Jo, tady doleva jdou. Pokud tady není ten cápek. Hrozí to Když by tam byl ten cápek, tak při nejhorší můžeme vycouvat. Jo, tady je ten cápek, myslím, že. Tak ho jenom můžeme spustit cutscénu. Ne, tady ty dvě jednotky. Mizerný bídáku! Tak jo. Tak a to jsou aktuálně naše všechny jednotky. A to jsme vzali ty dvě jednotky navíc. Ano, vládče. On to nevycouvá, ten tam za ten vepředu, co mi to byl. Tak ten by stejně nevysouval nikudy. On by tam stejně neměl kudy vycouvat. Fany. Tak, děkuji. Já si vezmu ty dvě jednotky ze spoda, ty se trošku healnuly. Tak a půjdeme na to hlavního. Jistě. Rovnou nebudeme se již srát s jinýma. Protože teď už nedostáváme XPčka, protože za každý level většinou je jedno level má. Ono to má cap. Pohyb! No. Oni totiž teďka připravují se na příchod plamenný legie všichni. Skvělý. Plamen? Orkové. Jep, plamenná legie. Jistě. O, musíme zabít ty šlekin toho sápa. Jo, takže do něj. Pokud se to pamatuju správně, a my to dáme úplně v klidu. Jak už jsme dva herové, já jsem teďka dal 14 bonus. 14% bonus. Ne, tak musíme zabít všechny, ale to je jedno. Za čest a slávu. Za mého otce krále. Teďka dostaneme stejně Janeu. Hnedka, takže nebudu hádám asi hrát o Janeu. No, ty budeš hrát za Janeu. No. Za Janeu bych si já radši zahrál, budu upřímný. Ale to je jedno už asi. Štítem. Tak ono jde o to, že ty to točíš, takže ono bys měl vidět víc věcí. Já budu dělat totiž méně věcí. Ne, teďka je úter, vlastně, teďka půjdeme proti Blade Masterovi. Jo. Nebe ti žehnej, princi Artasi. Co ale bude s ostatními, které odvlekli pryč? Žádné strachy si. Najdeme je a přivedeme zpátky domů. Princi Artasi, Lord Ater vás naléhavě potřebuje u tábora orků. Nesmíme otálet. Jedeme. Dobrý. Může si mutnout mikrák. Nezapomeň si ho odmutovat. Jdeš právě včas, příteli. Poslal jsem dva své nejlepší rytíře s poslední výzvou k veliteli orků. Měli by být zpátky co nevidět. Zatraceně. Orkové se nikdy nevzdají. Pak tedy vyražme a zničme ta zvířata. Nezapomínej, Artasi, jsme paladinové. Msta nemá v našem jednání místo. Popustíme-li úzdu našim vášním, staneme se stejně krvežízniví a odporní jako orkové. Ano, Atere. Takže teď, když jsi to osahal, chci, abys útok vedl ty. Já? Dobrá, jak si přeješ. Já zůstanu zde a dohlédnu, aby žádná z těch odporných bestií neohrozila tábor. Můžeš se spolehnout. Já vím, že můžu, příteli. Teď, když jsi to osahal. Není proč se klanět. Jistě. Tak. Za čest a slávu. Jo, počkej. Jistě. Teďka to jdeme... Jo. Hrozí tu něco. Musíš se naučit management teďka a já jdu pro jednotky. Já nevím, co mám dělat, že jo, já už jdu pro jednotky. Jo, jdi pro jednotky v klidu. Zdrav, buď dobrý Člověče. Přidáš se k našemu lovu. Čemu lovu? Co vy trpaslíci v téhle oblasti lovíte? Lovíme černé draky. Říká se, že dračí krev dokáže očarovat ohnivé zbraně. Kdyby Takže narazil na mé postavit dvě druhy, kasárny. určitě by se s tebou o ta kouzla podělili. Zajisté.
Ty čarodějné přísady, které hledáte, by se mohly hodit. Nestvůra, po které jdeme, se jmenuje Cyrinox. Pomůžeš-li nám ty, nemáš žádnou šanci. No. Tak, zdarma jednotky, máš tu nahoře jednotky. Hurá, do práce! Kde? Tady. Jenom? Tady, Jo. označil jsem to. Tak jsem 2 trpasy. 2 trpajzlíci s brokovnicí. To se vždycky hodí. A tady toho víc moc není. I když počkej, tady ještě možná mohlo něco být těch krabic. V jakých krabicích? Ne, vlastně my hrajeme. Jo, je tu fakt něco, léčové vektor. Oh, něco na nás útočí. V klidu. Úter se o to postará, akorát většinou rypnou ty věže, když se o to Úter stará, že si hnedka hodí bombulinu. I see. Aby to jinak byl schopen v pohodě vytankovat bez ničení budovy, kdyby to tankoval. Není proč se klanět. Jo, ty budovy postavil. Nemusíš s nima spěchat, ještě nás čeká Cyrinox. Jo, i tak se hodí. Ty taky potřebuješ postavit jednu kasárnu? Jo, to je akorát. Máme tam 2 dohromady. 4 farmy dohromady a 8 footmenů. Co normálně je 6. Na nejtěžší obtížnost, když se to snažíš porazit, tak on ten Blade Master mý Blade Dance. Točeníčko do kolečka. Ježiš, no. Já jsem hodně velký, koukám jenom buffer. Dobrá. Hrozí tu něco? Máme to hodně jenom. Možná si Počkat. Dostáváš dřevo taky se mnou, nebo jakož nemáš, jo, máš tady taky dřevo, dobrý, tak nic. Mám svoje dříví. Kovárnu nemusí stavět, je tam u těch trpaslíků a na ní se neútočí. Cool. Takže nemusíš řešit kovárnu, můžeš tam vylepšovat, když tak toto věci v té kovárně. Kovárna, jasně. Jo, tady je to kovárna. Počkej, ty jsi něco hodil a... Jo, vyzkoumává se to bobou. Fakt bobou? Jo, už to, co dáváš, se nedá. Aha, tak to je cool. Takže cool. Máte cíl? Tady máš jiný léčivý tvar? Není proč se klanět. Jo, cool. Přišla spravedlnost. To byste potřeboval? Hrozí tu něco. Teďka přijdu Úter a rozmrdá to všechno? Jo, víš, co mají, ty vidíš, co mají v inventáři. Když si ho rozklikneš, což normálně není vidět a tohle je legit to, co mají u sebe. Když hraješ klasiku. Když si rozklikneš Útera, tak on má prostě hromadu buffujících píčové. Má víra bez světlo je neochvějná. Prstíky, který vyrábím. Co to je? Yes, Vovko. Tak. A jo, ono. Farmy rovnou postavím, nej se s tím nebudu se. Tak já teda jdu. Začni stavět a přestaň. Ale fakt for both players, no. To je zajímavý, to se nevidí. Potřebujeme pak víc těch střelců, protože na toho Cyrinoxe to je docela hard. Jo, Cyrinox je hard, to věřím. Potřebuješ, ono jde o to, že já na něm nejsme schopný útočit, jeden z nás. Fun. Protože to je vzdušná jednotka. Já vím, no. Cyrinox je funny. Takový fun guy, že jo. Tak ty jakmile ho porazíme, tak ty už můžu, tak jeden z nás může útočit na vzdušní jednotky díky tomu orbu. Zase jsem hotov. No. Ale jenom jeden. No, tohle naštěstí ve Frozen Throne už není potřeba řešit. Tam už mají všichni mají už vzduchový útoky. Hrdinové. Všichni hrdinové, přesně. A tady to je lidská kampaň, klasická. No jasně, tak ještě nejsme ve Frozenu, že jo? No. A jo, vlastně ve Frozenu se nehraje za lidi. No shit, když Frozen Throne je o Artasovi, který je nemrtvej v tu chvíli už. Tak první se začíná s Night Elfama, to se jde pro toho. Jo, tak my se tam stačí postavit každý z nás, jenom jako. Jo. Tam jsou krabice. Tam jsou krabice, jakož tahle mapa je trošku upravená, protože tam bylo víc secretů na té minulý mapě, tak v těch krabicích legit něco může být. Takže jedu zničit. To pozor, v Reign of Chaosu právě, že v krabicích nic není. V Reign of Chaosu, ale ve Frozen Throne, yes. Ve Frozenu už se to spamnuje ve všem. Jo.
A teďka každý 4 vojáky, to chvíli zabere. Nebo jeden v 8. Protože zlato trvá dlouho. No, protože jsme 2, že? Takže dvojnásobný příjem, proto to je na 5. Aby to bylo přesně stejný. Jo, taky koukám, máš 2 tamhle postavený. Já trénuju ty spíš, ty dwarfy, protože chci na toho Sirenoxe. Ty připraven! Jo, jasně. A můžu ti dát ty jednotky. Yes, máš tam jednotku dolů. Fakt to jde. Jo? Když napíšeš exchange a co máš označený, jak se přidá tomu druhému. Chceš to zpátky toho trpajzlíka? Ne, to si můžeš klidně nechat. Aspoň ty vidíš hezky ty hápka pak, takže Cool. to je proto lepšího pro u tebe, než když bych ho měl já v ruce. Jo. Už jdou. Už zase jdou. Má víra ve světlo je neochvějná. A utér. Už to jde zase rozmlátit. Světlo mi dává sílu. Hezky je rozmátí. Děkuju. To bylo určitě úter, to se jo, já ještě nehýloval. Za čest a slávu. Úter prostě úteruje. A když tak ty footmany ani nemusíme stavět. OK, cool. Ono totiž ten skript na končení mise na jeho zabití. Ale skipneme tím cutscénu. Jednu cutscénu, ne tu finální. Jednu cutscénu, ano. Už se píše jedna cutscéna, zrovna není potřeba řešit. To je akorát cutscéna, že on sem přijde jako ten jeho Quan, jenom jako jak oni tady mají ty Blade Mastery, ty images. Jo. A řekne, haha, voláme starý bohy, Uther, mrtvavící pohlavy. A on zmizne, to je celá cutscéna. Tak po tím skipneš. Vážně podstatná cutscéna. Když nechápeš war, tak docela jo. Jako furt nevíme, o kom se mluví, a teda jako vím, a kdo hrál minulý hry, tak taky o tom mluví vlastně, protože... oni jsou i remasterovaný, ty starý hry už. Cože? Jo, oni je remasterovali, už to nenazývají, oni starý hry 1 a 2 remasterovali, to neřekli reforged, ne, jsme to remasterovali, konečně. A zase práce. Ony Reforge taky jako trochu změna celého toho systému, ne jako hry, jo. Ale jako UI je strašně úplně, těch remasterovaných je furt to stejný. Ale hlavně si v Reforge dali práva na všechny udělané mapy, co vzniklo. Výzkum dokončen. Což chápu docela z toho jednoho důvodu, že Uther mlátí. No jasně. Ono technicky, že jo, když to vezmeš potaz, tak vlastně dotazník a z toho vzniklo lolko. Obojí Dota a lolko vzniklo na základě jedné věci, takže... No. Co byste potřebovali? Tady Warcraft trajek, jedna mapa. Jdeme na to. Jo. Jo, to můžeme sice jako mít dělat nějaký videa z lolka, ale problém je, že jsme strašně sprostí u lolka. Jo, to je pravda, no. Nic můžeme na Sirenoxe. Jo, Sirenox je undead. Jen tak mimochodem. Nebo byl tak počítaný, když to hraješ solo. Takže ho můžeš Divine Smitenout. Tím healem. Ho naopak zraníš. Skvělý plán. Undeady právě, že tvým healem zraňuješ. Jo, to dává smysl. O, tady něco. Jistě. Oho. Zkratka? To je asi... Ne, to není zkratka, to je secret, co je podobně udělaný tím hráčem, co tady. OK. Ty zdechneš? To z něj padne, by mě zajímalo vědět. Nedostanu se... Hůlka popření. Samozřejmě. Tohle leží dobrý. Proti kostlivcům. Máš tu nějaký kostlivce? Tady jo, ležet budou. OK. Zaprý jsou v Northrandu, tam budeme už proti Undeadům a ještě tady u Sirenoxe je pár kostlivců, ale ty se nepočítají podle mě jako magický stvoření, takže tam to neplatí. Samozřejmě. Tady máš nahoře pár jednotek, ale ty nemusíme zabíjet, ty nás jako moc nekérujou, ale když půjdeme tudyma, tak ty máš. Jistě. Dragon Whelpa. Za 8 coinů, no tak máme už jich hodně, takže to bude v klidu. Jistě. Další Dragon Whelpové. Za čest a slávu. Jo, slyšel jsem pro čest a slávu. Za čest a slávu. Jak se opovažujete?
Tady vidíš kostlíc, ale ty nejsou... Ale ty nejsou jako... Ty jsou nemrtví, tak Synonox není nemrtvý. Doneste to srdce trpaslíků. Tak jestli chceš ho... Mám ho? Vem si ten orb tady, protože ta tvoje postava tady bude celý příběh, takže... No. A slávu. Ještě ti dám. No, já jsem docela jistý, že já nebudu celý příběh, protože pak nám se totiž přidá ještě jedna postava. Jaina. A v Northrandu. Jaina tady a v Northrandu. Jaina je na jednu misi. Je na jednu misi vážně, jo, no. Jo, na začátek pohromy. Jo, pak Jaina přestane existovat a začne existovat v Hearthstoneu. Ne, ona zmizne prosím tě do toho. Ona jde pro útera, zachrání tě s úterem. Musíš až k němu. Kamo. Jak to chceš obcházet? Artasi? A teď překovám vaše zbraně, aby útočili spalujícím žárem. Já jdu zachraňovat naše město. Kvůli tomu, že úter si dal bublinu, takže nám to všechno točí do jednou, tak prostě to, aby to šlo do něj. Jo, pohoda. Vem si to na orb hlavně, jo. Jo. Za čest a slávu. Orb ohněm. Mizerný bída. No, šlo to do jednotek jenom tobě. No, protože jsem tam měl jednu jednotku. Nejc budu craftit footmany, a to je to lehký. Prostě craftit footmany. Jo. Ne. On nám změnil i upkeep. Udržbu. Jo, vidím. Už jsem na malý. Já taky. To se počítá obou najednou. Ne, nepočítá, protože mám 22 jí2. Tady máš 5, já mám taky 5 workerů, nebo 6. Malá údržba je už od 21. 12. To bylo už 12, Lukáši. Protože za každýho workera je 1, takže by to bylo 12, takže už ne, takže každý má solo. Ale je zvedla. Není proč se kladit. No, je zvedla hodně, tyjo. I když ono to je jenom 80%, ono to tak strašný dej. Děkuji. Co to 4 goldy místo 5, to je 1 gol. No prostě chybíme farmy. Aha, jo, já jsem postavil hned ve 4. Jo, to už, jo, ty nevytrénuji. Ale dobrý, já to vytrénuji. Je potřeba víc zlata. Se trénujou poslední 2. Ne, dobrý, já už taky dělám farmu jednu. A stejně se to bude hodit. Nebudu to hnedka hotový, to už máme dostatečnou armádu jít sejmout, já jenom chci tu kacénu. Aha. Normálně bychom to nedělali, ale vzhledem k tomu, že natáčíme, tak to je lepší. Yes. A kvůli tomu jsem taky chtěl ten český dubbing do toho. Jo, to už si dostalo, tak jestli... Jaký opletačky? Ano, mám už ten areál. Nice, tak ten vylepší co nejvíc healem. Bublinu technicky ani... Já přemýšlím nad skipem teďka, jak Vesta bublina legit chodí. Ale já si jsem o žádným skipu jistý, jestli nějaký budeš potřebovat tu bublinu tady. Tohle není Vovko. Nebo ono se ty můžeš učit, určitě to proběhnout takovým způsobem, aby jsme nemuseli vůbec střelit ty lokace. Kacenka. Ty blázne paladine. Čarodějové z klanu Blackrock vyskli svá zaklínadla. Z nebe začnou pršet démoni a tenhle ubohý svět se obrátí v prach. Jasně, tohle už jsem někde slyšel. Vy, orkové, jste nepoučitelní. To byl jen obraz. K čertu s tím, co měli ty kletby znamenat. Zjevení. Přichází hodina vaší zkázy. Nechť tyto bídné oběti uspokojí naše démony, naše vládce. Vy mizerní parchanti, tohle vám neprojde. Unlucky footman. Unlucky footman. Yes. A. Do nich, zapte je všechny. A jdeme. Jak potichu Artas, aby... No, hodně slyšel úter. Samozřejmě. Za čest a slávu. Trochu se to buguje, jak máme hodně jednotek. No, tohle je normální, to jak chodí ty jednotky. To je, když máš velkou armádu sám o sobě, to tak funguje. Jistě.
Jsem potěšen. Já mám úplně, jestli jak ona tahle jednotka má taky nadabováno v češtině, že to je normální jednotka totiž. Ta vidět ve hře. Proto to je horově správný, že ta jednotka ho má doprovázet, vytočovat. A taky hlavně ho potkáš v Northrandu během Wrath of the Lich King, to nevím úplně. Jo. Wrath of the Lich King sice jako hrajeme, ale tak daleko nejsme, aby jsme byli v Northrandu. No tak jako já to mám ještě jiný mrtvý Jarta, si myslím, že to vyvrhnout. No ale to spíš počkám na vás už. Ne, pozor, je 6. Má ten. Měl by mít jo, má ho samozřejmě. Má Whirlwind. Tak víš, který je pravej. Tak mimochodem. To tady ten, no, přesně. No, takže. Pak víš, který je správnej, no, kvůli tomu. No, to je jako trochu pro ně blbý. To nebylo špatné, příteli. Vyhráli jsme na celé čáře. To si nemyslím, Aten. Orkové obětovali vesničany. Mám za to, že se pokoušeli vyvolat démony. Hlavou vzhůru, brachu. Tihle orkové lpí na dávno vyhaslých tradicích. Jejich démony jsme porazili před mnoha věky. Trvalo nám to 20 minut. Tohle byl vyčerpávající. Jedna mise? Jo. Jo, já bych to možná dneska ukončil, protože jste si chci jít najíst tak, takže já to... No. Je kurva dvojej kód. Takhle to zapisuje hra. Dobrý, dej mi chvilku, jdu si to ufotit. A můžeme, mezi tím můžeš udělat ten. Outro? Jo. Takže my vám děkujeme za sledování. Nebejít toho, že tu jsou tyhle ty kódy, tak možná bych prošla ještě jedna mise, ale ty kódy jsou smrtelný. Trvaj no, chvilku napsat, že? Ano. Třeba by to jsme ho psali. A ono to nejde hlavně nějak skopírovat, no. Já vím, no v Reforge už to jde. Ale Reforge nemáme, musíme se spokojit s originálem. Stejně je lepší, má český dubbing. Já jsem ho chtěl vyledit koupit si, protože on teďka stojí 300. Jo, dává smysl. A český dubbing se do toho dá strčit. Lidi na tom makali legit. Ano, dobře. Každopádně, jako tohle. Každopádně, aspoň pozdrav do videa. Jo, zatím uvidíme se u něčeho lepšího, něčeho zajímavějšího, možná. Definitivně. Tohle se určitě dodělá. To se definitivně dodělá. Někdy. Děkujeme za sledování a bye bye. Bye bye.